Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji učitivě, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Máme to mistrovství světa v hokeji, je to krásný, já se na to moc rád dívám. Líbí se mi, jak naši hrajou, i když to nedopadlo třeba s těma Švýcarama. No, ale byl to pěkný zápas, ta hala vypadá krásně. No, je to taková nádherná slavnost. Má na sobě ale tu hnusnou skvrnu, že některý lidi si chudáci koupili falešní lístky. A to si myslím, že je to důležitý, co jsem vám chtěl říct. Totiž základ internetu dneska vůbec, jakmile to ráno odevřete, je nedůvěra ke všemu. Ve vlastním zájmu. U všeho vlastně člověk musí dávat pozor. Jestli tomu chce věřit, tak by si to mělo věřit, což je dost namáhavý a nadlouho někdy lepší a snadnější tomu věřit, i když je to kravina. Ale vlastně internet sám o sobě je symbolem toho, že zdaleka neplatí, co vidíte, co čtete. Má to svoje výhody teda i dnešní doba, protože ty technologie se tak zdokonalily, že když v rodině by došlo k takové zvláštní události, že by se objevila fotografie třeba manžela s milenkou nebo manželky s milencem, vždycky ten druhý může říct, ten přistižený, to je Photoshop nebo umělá inteligence. Nesmějte se, to může být ta jediná pravda někdy.